vám přeju, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude zase o letenkách a tentokrát se podíváme, kam je levně v září. Já tady mám dneska společníka Sofiku, nejde moc vidět, ale vždycky, když začínám točit videa, tak se mi prostě tady lehne do křesla, takže tady dneska budeme takhle spolu. No a co bych vám jinak chtěla říct, tady tohle video bude hlavně o levných letenkách, hlavně po Evropě, abyste věděli, kde se zhruba do té 1000 koruny, 1500 koruny, nebo třeba i za 400 můžete takhle v září podívat. No a pokud by vás zajímalo víc, tak určitě sledujte můj TikTok, já vám někde tady dám na něho odkaz, protože tam přidávám tipy i na různé ubytování a nebo taky nejenom na nejlevnější letenky, ale také třeba letenky do exotiky a zvlášť třeba video, jak na Maledivy za 11 000 korun, která má už kolem 40 000 zhlédnutí, tak to mělo úspěch. Tak já teda doufám, že se vám tohle video bude líbit a jdem už kouknout na ty letenky. A jako první tip mám pro vás letenky rovnou z Prahy, a to do Bordeaux. A můžete se tam podívat se společností Ryanair od 15. do 22. září a cena za letenky celkově tam i zpátky je 825 korun. Podle mě to je úplně super cena, vlastně na letenky z Prahy úplně wow. No a jednosměrná ta letenka stojí 325 korun, takže podle mě je to úplně top. Další tip na hodně levnou destinaci je třeba Bulharsko a to se můžete taky podívat z Vídně v září a kdybyste chtěli inspiraci třeba na levné ubytování, tak to najdete právě u mě na TikToku a myslím si, že Bulharsko může být úplně super tip, kam se podívat v září za hodně, hodně levno. No a tyhle letenky, které vám tady ukážu, jsou právě z Vídně do bulharského Burgasu. A můžete tam letět ze společnosti Ryanair v termínu od 22. do 29. září a cena je krásných 1150 korun. Tyhle letenky nejsou už teďka úplně aktuální, ale těch termínů, které tam během září najdete, bylo několik. A to jsou konkrétně letenky za 2450 korun na Kanáry na Fuerteventuru. Co si budeme povídat, na Kanáry se dají sehnat letenky už kolem tisícovky, ale myslím si, že na to, že to je září, že tam je pořád ještě sezona a hodně, hodně, hodně velké teplo, to není úplně nejhorší cena. A i přes tu cenu letenky se tam dá sehnat hodně levné ubytování, takže ta dovolena nemusí být vůbec drahá. A tyhle letenky jsou teda z Vídně na Fuerteventuru od 30. srpna do 13. září ze společnosti Ryanair, ale určitě mrkněte na jiné termíny a určitě tam něco najdete a Fuerteventura je naprosto boží. Mám asi milion videí tady na YouTube právě z Fuerteventury, protože my tam nejraději jezdíme přes Vánoce, málo lidí, je tam teplo, je to prostě super a je to levné. Takže se určitě na to koukněte pro inspiraci a jdeme dále. Za zhruba 1050 korun se můžete taky v září podívat z Norimberka do Dublina, zase ze společnosti Ryanair od 9. do 14. října. Další letenky jsou podle mě taky hodně zajímavou destinací a to je konkrétně z Vídně na Kypr od 14. do 22. září za krásných 1550 korun. Myslím si, že to je strašně fajn, na Kypru bude ještě taky úplně úžasné počasí, i když to v září asi úplně všude, takže dám vám tady screen letenek. No a kdo by se chtěl podívat někam na přelomu září-říjen, tak mám tady pro vás další super letenky z Prahy, a to rovnou do Neapole. Zase ze společností Ryanair za krásných 975 korun a to konkrétně od 29. do 6. října. Teda od 29. září do 6. října, aby to bylo jasné. Od 24. do 29. září se zase s leteckou společností Ryanair a zase z Prahy můžete dostat za úžasnou tisícovku, konkrétně 1075 korun z Prahy do Pizy. Myslím si, že to je úplně nádherné a Pisa je úplně super a myslím, že v září by tam i mohlo být méně turistů než celkově přes léto a jela by hned. Teďka přejdeme na jinou leteckou společnost a to konkrétně na Wizz Air, protože s nima se můžete podívat z Prahy přímo na Sicílii. A ty typy na letenky budou dvě, protože jeden je pro členy Wizz Air klubu
a jeden pro ty, kteří ho nemají. Ti, kteří ho nemají, se můžou v termínu od 12. do 21. září podívat na Sicílii právě za krásných 1238 korun. No a úplně ta samá letenka pro členy Wizz klubu taky od 12. do 21. září je za 718 korun. Myslím, že to je úplně super. A pokud třeba plánujete hodně cestovat, tak si myslím, že se vám i ten Wizz klub vyplatí. My jsme se má chytli úplně super letenky třeba za, myslím, že 4-5 stovek třeba na Mykonos loni a fakt jsme to využili hodně. Další letenky tady mám opět z Prahy, tyvoko, tohle video je fakt husté na to, že celé léto jsme měli tak nějak všude možně a teďka sama Praha tady. Takže tentokrát je to z Prahy do Varny od 14. do 26. září a zase je to s leteckou společností Wizz. A pro ty, kdo nemáte klub, se tam dostanete za 1318 korun. No a pokud Wizz klub máte, tak ta letenka vychází na 798 korun vlastně zpáteční, takže myslím, že to je úplně super cena. No a tohle video asi bude dlouhé, snažím se mluvit rychle, ale těch typů na letenek se nám tady v září s tím roztrpitlo. Další, podle mě hodně zajímavé místo, je letenka z Vídně do Albánie, zase s leteckou společností Wizz. A tam se můžete dostat v termínu od 15. do 22. září za krásných 1000 korun, pokud nemáte Wizz klub. A pokud máte Wizz klub, tak ta letenka stojí 20 euro, což je podle mě úplně top strop. A co k tomu říct, za 500 do krásné Albánie. Já jsem tam byla už kdysi a myslím si, že to je na prozkoumávání hodně zajímavá země, takže určitě na to koukněte. No a pro milovníky Chorvatska by mohla být zajímavá tehle letenka, tentokrát už zase s leteckou společností Ryanair. A to je chorvatská pula za 750 korun. Podle mě to je úplně perfektní a konkrétně v termínu vlastně je to z Vídně od 25. do 28. září. Já bych vám jenom k tomu chtěla říct, že pokud vám třeba nějaký termín o pár dní nevyhovuje, tak se určitě zkuste podívat, protože ty letenky se pomalu každý den mění, ty akce jsou různé, které tohle to jsou jenom příklady a většinou je v tom daném měsíci několik termínů, z kterých si můžete vybrat, tak aby vám to pasovalo. No a za krásných 1250 korun se můžete podívat z Vídně na řecký ostrov Kos a to konkrétně v termínu od 8. do 13. září a podle mě září Řecko, co víc si přijde. Já vám řeknu takovou vsuvku, my teďka stavíme baráček a já jsem právě začala točit videa na TikTok a snažím se tam ty videa vydávat opravdu často, takže jsem pořád jakoby položena v letenkách, koukám na ty nejlevnější různé možné možnosti a jelikož vlastně lidi po mně na TikToku chtěli, abych dávala třeba příklad i na ubytování, tak ležím teďka už i v ubytování a vždycky vidím ty ceny a je to úplně takové sebetrýznění, když vidím, že tam je tolik levný letenek a tolik možností, jak poznat svět. I jsem strašně ráda, že stavíme ten baraček, je to úplně super, ale kdybych mohla, tak hned někam jedu a je to takové srandovní, že teďka prostě jsem furt v letenkách a nikam nemůžem. Takže doufám, že si to aspoň užijete vy a nějakou z těch akcí využijete a hlavně mi třeba pošlete fotku, ať se můžu čím pokochat. No a já tady mám pro vás další skvělé Řecko a je to zase z Vídně a tentokrát na nadherný řecký ostrov Lefkáda za 1125 korun, konkrétně od 18. do 28. září. No a mám tady pro vás další zajímavé letenky a to jsou tentokrát do Říma. Myslím si, že Řím je úplně nádherný, taky můžete tady na YouTube z něho vidět krásné videa. Na Římě je super to, že to můžete spojit i s mořem, protože kousek od Říma od centra leží krásné městečko Ostia, je úplně nádherné.
má tam krásný přístav a určitě si to stojí za to to spojit a nejlépe třeba být ubytování přímo v tom městečku a úplně skvěle vlastně vlakem dojet do Říma, je to asi půl hoďka cesty, takovým rychlo vlakem je to úplně super. Takže to určitě stojí za to spojení. No a za 750 korun s leteckou společností Wizzair a za 750 korun je to pro nečleny Wizzair klubu od 23. do 28. září. Podle mě to je ideální, akorát jakože i doba na to navštívit Řím a poznat třeba i moře, Ostiu a i ty památky kouknout. A ještě i taková vsuvka, pokud vám ještě nebylo 25, myslím, tak máte na třeba spoustu památek, buď slevně nevstupné, a nebo ho neplatíte. Já myslím, že vstupné do Kolosea stalo snad do 25 let kolem, tyjo, abych nekecala, nějak 4 euro. Je to opravdu levné a s tím vlastně máte vstup i do dalších památek, tak určitě na to koukněte a nemusí to být vůbec drahé, co se týče vstupu. No a pokud máte Wizzair Club, tak tady mám ty samé letenky pro vás za krásných 500 korun 23 až 28 září. No a jedna letenka stojí 10 euro, to je podle mě úplně top strop. No a pokud si chcete udělat třeba romantický výlet na krásný ostrov řecký Santorini, tak mám pro vás tady tyhle letenky s leteckou společností Ryanair. A stojí krásných 1575 korun, podle mě je to úplně super a je to od 8. do 15. září a já myslím, že Santorini je fakt nádherné. Další letenky mám pro vás teďka z Bratislavy a to konkrétně do Edinburghu za 775 korun, zase s leteckou společností Ryanair a tentokrát v termínu od 18. do 21. září. No a určitě mi dejte vědět do komentářů, na kterém místě jste třeba už byli z těch, co jsem říkala a na kterém se vám líbilo nejvíc. No a nakonec si dáme asi historicky nejlevnější letenky, které jsme tady měli a to je jedna cesta za 8 euro, takže tam a zpátky se dostanete za krásné 400. A jestli vás zajímá, kde to je, tak je to zase s leteckou společností Ryanair a je to do Transylvánie. A konkrétně od 8. do 18. září z Vídně do Transylvánie za 400. To zní podle mě úplně mega lákavě. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vás třeba zase inspirovalo, protože cestování nemusí být opravdu drahé a to je to, co bych vám tím chtěla říct, protože je podle mě úplně super cestovat levně a ty penízky potom dát třeba víc do cestování, někam častěji a nebo do krásných zážitků a tu dovolenou si fakt užít, poznat tu místní zem, místní kulturu, je to úplně super. No a já třeba doufám, že vás to inspiruje takhle v cestování. Budu moc ráda, když mi do komentáře třeba napíšete, na které z těchhle z těch míst byste se chtěli podívat, co vás třeba zaujalo nejvíc. No a taky budu moc ráda, když mi dáte třeba like, komentář, odběr a nebo video budete sdílet, aby mohlo takhle inspirovat co nejvíc lidí a samozřejmě mě to moc podpoří a udělá mi to velkou radost. Tak já doufám, že se teda ještě v září někam vydáte a takhle si krásně prodloužíte léto a mějte se moc krásně. Uvidíme se zase u dalšího videa. Tak ahoj!